Černoch! Ten už tady byl dvakrát. Když jsem řekl, že to bude Černoch, tak to bude Černoch, jasný? Zavolej Černoch. Karle! Dobrý večer. No co ten smutek, Černoch? Tady panuje dobrá, hodnotná zábava. Já už jsem tu po třetí, ale... Neodmlouvej. Vystrčil ruce s kapsihonem. Zastrž břicho. Vyndej peněženku. Ruce vzhůru. Tak si něco dělejte, pro boha. Karle, dělej ze sebou něco. Pamatuj se, člověče. Černoch, ty nemáš základy společenského chování. Ale s tím je konec. Teď budeš tancovat, jak já budu chtít. Co? Já tancovat, jo? Já jsem nechodil ani do taneční. To teda ne. A hlavně nemám tady partnerku. Máte Vimra? Ne, ne, já nechci Vimra. Já potřebuju partnerku. Bez partnerky to fakt nejde. Jak můžu tancovat bez partnerky? Uznejte to. Máte Vimra? No ne, počkejte, ale Karel Černoch má pravdu, protože Vimr přece nemůže dělat partnerku. Ale Vimr může dělat partnerku. Řekl jsem, že máte Vimra. Jestli byste dovolili... Vy už vůbec nemluvte! Dobře, já vás jako chápu, ale podívejte, já si přesto myslím, že partnerka nemůže být Vimr, to je přece... Jedeš ty, máte Vimra! Řekl jsem Vimra! Však vy si zvyknete. Chtěl s partnerku, tak máš Vimra. Jak to vypadáte, prostě? Jak to vypadáte, co to máte na sobě, člověče? A co? Přijel jsem ze Skotska. A to mě chcete v tomhletom učit společenskému tanci, jo? No a proč ne? Vy snad tento oblek považujete za nespolečenský. Já si právě myslím, že pro tuto příležitost je nesmírně vhodný. Já vás mám učit společenskému tanci, že jo? Čili pro vás budu partnerka, že jo? Dáma, já si myslím, že je dokonce inspirující, že jo? Budeme tančit. Promiňte, ale já se Skotama netančím. Ale ze Skotkama jo, snad. Tak si nějak dohodněte. No, nebo pustíte je ještě okamžitě. Počkejte, to jsou vaše gardedámy. Ne, garderoběři. Nenapadat. Nebo padat. Nepadat, tančit. A začneme, Karle, od začátku. Jo. Totiž, než přijdeme k samotnému tanci, jo, to předchází takový rituál společenský, takové to seznámení, vyzvání k tanci a takhle. Já bych navrhoval, začněme seznámení, jo? Ano. Já jsem Karel. Jiřina, takhle. Jo? Vy se musíte vžít, že od tohoto okamžiku budu pro vás jako žena, jo? Jako dáma, partnerka, prostě vaše žena, jo? No tak to už vůbec ne teda. No tak děvče, no. No tak to radši žena, ale nějaká divná teda. Hrome sakra, člověče, ale vžijte se už do toho, že jsem pro vás Jiřina. No. Jo, a ne Jiřina, Jiřinka. Ano. Já jsem pro vás dáma, která se vám líbí dokonce, ne? Že jsem zbyla poslední na parketě, jo? Pro kterou si jde ten pod... Hromě, člověče, jak budete takhle ucukávat, tak ničemu nedojde. Jste muž, ne? No, ale víte, že už si tak nejsem jistý teď. Podívejte, seznámili jsme se dobře, Karel, Jiřinka. Ano. A teďka jako si pro mě půjdete k tanci, jo? Jo. Čili já jako sedím, jo? Jo. Smím prosit. Cože, co? Smím prosit. Co jsem? Smím prosit. No, kdyby to šlo něžněji. Jsem dáma, která se... Aha, jo. Smím prosit. Ano. No, už mě takhle jako nabízíte rámě, takhle ano. Já se do vás zaklesnu. Ano. A už promenádujeme, ano. Jo? No a taková ta konverzace, že jo? Ano. S dámou. Ano. Dneska je horko, co? Ale je hezky, já bych řekl, že... Karle, s vámi je mi hezky vždycky. Já bych vás doprovodil, kdybyste chtěla do foaje,
Ale je zde hezky, že? Tak zatím, jo, já už jenom jako učitel budu ťukat, jo? Jen tukat. Tak jako, tak jako ženu byste mě na tohle, co jste říkal, nenatáhl. Ale pokračujte, jo? No jak pokračujte, já už dál nevím. No tak čím si nakloníte ženu, že? Jak? Že ji budete lichotit třeba. Že budete opěvovat její půvaby, že? Zezření, nebo oblečení. Lichoťte mi trošku, ne? Tak... Máte krásnou sukni, kde jste ji vzala? No ale dál třeba něco. A moc hezký podkolenky. Kde jste je vzala? No ty jsem vzala s tou sukní. No to je jedno, ale podívejte se. Jak? Já bych po vás chtěl, abyste mě jako muž polichotil jako ženě něčím, čím byste mě úplně jako ženu přimrazil. Jo. Se ještě jednou podívejte. Máte nádherný dudy. Tak teď jste mě teda přimrazil. To jsou pravé skotské? No ne, skotské, to jsou pravé české. Ale stará mistrovská práce. Ty už prošly rukama mnoha mistrů. No ale tak teď už uchopte partnerku, jo? Čili k tanci? Ano. Uchopte partnerku, tak? Ne, tohle já nebudu, prostě. Ne, to já nemůžu. Co nebudete? To já nemůžu, teda. Co nebudete? Prosím vás, teď vás jako učitel trochu musím napomenout. Máte před sebou takovej kusanec, sakra. No. To já nebudu tohleto, to nebudu. Ne, vy budete, když chcete. Ne, procházet se, konverzovat, to prosím, jo, ale objímat se s takovouhle, prosím vás. Co to bych si vyprosila, Karle. To je štěstí, že jste to nedořekl, co jste chtěl naznačit. A tak už se nezlobte, no. Já jsem to tak nemyslel. Už si začínáte zvykat, to je dobře. No a teď už uchopte partnerku, sakra, no. Jo, tak. Prosím vás, dejte si ty dudy někam, teď to... Já si nikam dudy dávat nebudu, já je dám semhle maximálně. Člověče, ale já jsem se přesvědčil, že vy pro tanec nejste. Nejste dělanej teda, už jsem postřeh. Podle toho, co se zatím... Já si myslím, že byste se přehl přes rytmus. Tak argentinský tango. Tam se nabízí, že jo, spousta póz. Nádherně pro muže i pro ženu, že jo. Tam ten v tom tangu láme ten muž tu ženu, tak... No já vás lámat nebudu, já jsem žena. No, tak, jak to? Tak si nakročte a přelom. Jo, nakročím. No. Hop! To bylo. To s váma dělat nebudu, tohle. Jsem taky ženská, mám svou hrdost, ne? Odsaď. Ale nabízí se tanec, který je efektní a přitom ta krokáž jednoduchá. Jo. Pasodoble. No, co to je, to neznám. A vám předvedu. Ano. Leva, nákrok pravou, protočit se na té pravé. Ano. A jste v té pozici. No, jak ta sukně, jo. No. Já to zkusím taky, jo. Levá, pravá a protočice. A stop! Co? No. Ale to musí být pozice tedy. Jo, pozice. Tak. Ta levá ruka vejš, jo? Tak. A ne jako, kdybyste objednala 3 piva, jo? To musí být triumfální ruka, jo? Nahoře, tak? Tuhle neodbývat. Tak, a teďka zastrčte břicho. Zastrčte břicho, jsem tady. Já jsem ho zastrčil, ale já už to už je zastrčený. Ano. Víte, ideální by bylo, kdyby se to břicho dostalo sem. Aby to byla taková španělská nadejchutá póza. Teď to držím. Tady to musí být, ne tady, jo? Teď to držím, no. Já si to ještě takhle obrím. Černochu, vy máte zajímavý úkaz. Když vy zastrčíte břicho, tak vám na zádech vyvstane taková boule. Nešlo by to zatlačit to břicho a tu bouli zároveň k sobě? Já už víc nemůžu, ale já už... Nechci, aby se to tlouklo. Já už to povolím, ale já už to povolím. Jo, tak to puste. Puste to, člověče. Jo. To je lepší, že jo? Uvolnit se. Hrou. Hrou. Co hrou? Hrou vás to naučím. Takhle to nepůjde. Jo. Podívejte.
Tady mám takový jako taneční karty, by se tomu dalo říct. To jsou stopy. Já vám to takhle položím na zem a vy... Každý dřevo se takhle naučí tančit. Vy budete jenom levá, levá, pravá, pravá, takhle. Jo? Čili hrál jste nějakou karetní hru třeba? No, trochu, no. Znáte, že jo? Mariáš, co? No, trochu, to. Výborně. Tak si představte, sejměte si. Jo. Tak. Malá dáva, to jsem já, že jo? A teďka už krokuju, ano. Jo? Základní pozice, jo? Ano. Flek, re, tuty, boty, kalhoty, kajzer, korn, blábu. Co to říkáš? Blbnu z vás. Berte stopu, berte stopu. Jo, jo. Raz, dva, tři, a. Co je? Vy jste to přeskákal jak potok přes kameny, člověče, ale... Já si myslím, že ve vás je jedna věc, že se vaše spontaneita bude patrně že se vaše spontaneita... Kam jste se to koukal, čeho? Ale už si začínám zvykat, Jiříko. Neblázněte, s tím si nehrajte. Vy chlapi jste všichni stejní. Co byste si počal s obyčejnou skotskou holkou? Ale to jste měl prodat v tom tanci, když jsem vás učil. Tuhle tu vášeň. Jo? A ne teďka. Jo? Tak moment, hudba a jdem. Tanec? To byl ale dost. Černochu dost. A temperament. Jste říkal vášeň, tak... Ano. Jako tanečník jste velmi temperamentní. To... Ano. Až mě máma takhle uvidí, tam mě... Karle, jak jsme to tady všechno... Co vás na mě nejvíc zaujalo? Ty dudy. No, to jsem si mohl myslet. A, počkejte, moment. A já bych se taky rád zeptal, ale co vás zase na mě jako na muži nejvíce zaujalo? No, že jste mi pochválil ty dudy.